si na dnešní rozhovor pozvala tětka kořenáře. Dobrý den. Dobrý den. Břetislav Nový, Břetislav vaše Nový, krásné jméno. Kořenář, ano. Takže dneska si budeme povídat nejenom o bylinkách, ale o léčení těla, duše, ducha, všem, o všem. A s vámi obzvlášť. Tak začneme tím, jak jste se k tomu vůbec dostal. No, zhruba v 6 letech můj táta stavěl chatu. Někde v nějakém, to bylo takový období před těma, no, strašně moc lety. Jo, to už ani se nedá jako říct, jak je to strašně dávno. A tehda platilo, to už asi prostě těch stavebních materiálů nebylo moc. A on je s kyblíčkem vždycky posílal k potoku, který tam tek, abych nazbíral kamínky a písek. A mě to hrozně nebavilo. Protože ono toho písku a těch kamínků tam bylo málo, tak já furt musel někde šramotit. No a tak jsem začal nosit a začal jsem prchat, co dál, abych byl už mimo dohled. No a tam už jsem si tak jako mizel v roští a mizel jsem v tom, a to se mě nějako zalíbilo. Takže jsem mizel stále dál a dál a nechápu, jak mohli moji rodičové mě tam vypustit, protože já jsem zmizel v přírodě a nebylo mě nikde vidět. Jo? A tam jsem se naučil takovou samovolnou meditací s těma kytkama mluvit. Ono to můžete si i sama vyzkoušet. Vezmete kytku, prostě třeba květináči, dáte tam takhle packy okolo ní a snížíte svůj intelekt na jejich úroveň. Hmm. Jo? Protože ta kytka s váma nemůže mluvit vaším jazykem. Hmm. Musíte vy jejím. Hmm. A její jazyk je co? Mám vodu, mám živiny, jo? Jak se mě daří, sluníčko, plevelis, jako okolo konkurenční rostliny tam dávají nějaký jedy a podobně. Takže takhle já jsem to, pamatuju si velmi dobře, když jsem zjišťoval nějaký patogenní zóny někde v Hradci, tam mě něco, tak jsme dali řeč, jo, a tam mě postavili před mě kaktus. Oko jsem, jako frajer jsem předváděl, že se s kaktusem domluvíme, tak jsem se ho ptal na to, jak se mu daří. On říkal, stín tady je, zima tady je, v květináči mám samý soli z té vody, co mě zalývají chlorovanou, z toho nedá se tady bejt. Já jako jsem původně z Mexika, ale tohleto jsem si tady nepředstavoval. To je sladký. Jo? A mě, ten kaktus, když jsem se ho ptal, jak by mohl člověku být ku pomoci, tak mu říkal, já jsem trošku jedovatý, ale mohl bych řešit alergie. Jo? Že bych dělal jako popudovou terapii, to jsem si zase překodoval ve svém mozku, že jo? Ale to, co o mě říkal. Ale říkal, na tohle by se hodilo a speciálně na žádný orgán nebyl, žádný můj orgán s ním nekomunikoval, takže by se s ním chtěl kamarádit. No, jsem říkal, no dobře, tak na popudovou terapii by byl dobrý, alergie, dobře. Tak tohle to je ten květináč, prosím vás, říká, že potřebuje novou hlínu a zalývat jako jinou vodou, rozkuste dešťovou, jo, protože tahle ta chlorovaná mu nechutná, jo. No a představte si, za rok on mě hlásil, že vykvet. Jo, takže kaktus jako se projevil dobře, takže to akceptoval. No, dobrý, tak tím jsme, to byl úplně takový kraj, ovšem, jak se vrátím do první třídy, tam to začalo být tvrdý, protože nám učitelka řekla, někdy z jara, že jestliže nenazbíráme každé 5 kilo bylin, a teď tam byl seznam, který, tak, nebo celkem, my jsme měli na celkovou hmotnost. No, takže nás nepustí do druhé třídy. Jo, takže jsme makali do přírody, takže kopřiva samozřejmě, nevím, že to pálí, že jo. No a tak já jsem šel na hluchavku, tam byla kváce mě pohodlně, nevím, že za celý den jsem měl takhle hluchavky. Bylo jasný, že jako s hluchavkou se nedostanu nikam. Tak jsem šel a sbíral jsem březový listí, to se mě sbíralo nejlíp. No a samozřejmě nejdřív jsem Břízu řekl, hele Břízo, prosím tě, nezlob se, já ti tady z těch dolních větviček, který už nepotřebuješ, tady vypadají blbě. Jo, ty máš světlo hlavně nahoře, že jo, tady dole je to zastíněný, větvičky stejně ti to tady chcípe, tak já ti to tady odrbu, protože já musím, abych došel do druhé cíly, tak já to tady musím nadrbat, jako jo. A skutečně jenom tak, abych jenom ty spotky jsem bral, abych to gro toho listový nechal. Tak já jsem obcházel takhle lesem a sbíral jsem. Jo? Druhá třída bylo to stejný, zase nepůjdete do třetí, jestli nenazbíráte. Tak jsem sbíral, pak už tam byl i jitrocel, pampeliška, takže to už bylo jako jednodušší. No a třeba s pampeliškou, jak se dá pokecat. Hele, když máte pampelišku, největší pampelišku jsem viděl takhle velikou. Jo?
To až za mnoho let později, to když jsem přednášel někde v hospodě, někde směrem na Čáslav, ale nevím, to byla taková samota, už nevím, jak se to jmenovalo. A tam chodili pánové jako rozbitý záchody, jak oni chodili na dvůr. A ten dvůr byl nesekanej a tam rostly takhle velký pampelišky. Jo, že měli hodně hnojiva. No, ty byli jako vyhnojený a to byly určitě ty fitohormony z toho pivního moku. Ty nádherně rostly. No, tak takovou pampelišku jsem si vzal a zeptal jsem se ve výkupu, jestli ví, co to je za rostlinu. A jestli ji vykupujou. A on říkal, co to je za blbost, co jste si to přinesl. Říkám, to pampeliška přeci, pampeliškový list. Tak tohle nevykupujem. Kdybych tam šel s kosou, pak jsem měl tunu hned. Jo, prostě byl obrovský. A teď si spustili pod baručníky dál. No, ale oni nekvetli. Já jsem právě byl zvědavý, jak ještě mají velký květ, jestli udělají takový nějaký obludy. Nebo ne, ten nekvetli, jenom udělali list. Ale tam normálně list pampelišky, já z louky klidně s ním. Ale tam jsem nějak neměl odvahu. Já se vám nedivím. No, ale ono určitě jim nebylo nic. Jo, jenom byli možná plný nějakých dusíkatých látek, protože to máte. Dusíkatý látky máte z bílkovin, jo, a když si dáte rum a utopenýho, jo. A ty piva tam v tom? To piva k tomu, aby to propláchli. To tam aspoň utopený. Točili za pivo, vy jste viděl, co jste pak jíte. Já neznám. Pro mě pivo je jenom pivo, je to chmelový nápoj. A já když doporučuji někomu jakoby pivo, tak mu doporučuji hypotonický, takhle. Jsou hypertonické nápoje, které jsou jako mořská voda. To mají v sobě obrovské množství soli, větší než má tělo ve svých tělních tekutinách. A tyhle ty nápoje, když vy si napijete, tak to tělo nejdřív do něj musí nalejt vodu, než se to vstřebá. Jo, protože se musí rozředit. Takže vy tam dodáte vlastní vodu, než dojde k nějakému rozhraní, při který už je ochotný se vstřebávat. To je finta všech potravinářů, který vyrábějí nápoje, aby se udělal kšeft. Takže pivaři, ty tam mají, je to hustý, jo. A to všechny druhy piva jsou takhle plný soli? V podstatě, i třeba Plzeň je tak? No tam musíte započítat všechno. To je ze sladu, tam jsou škroby, soli a všechny ty rozpuštění látky, cukry nějaký a teď co tam je z bylin, jo. Ty hořčiny vám zase eliminujou třeba nějaký ty cukry, které tam můžou být z lépe rozkvašených škrobů. Jo? Ale to je i, když si koupíte kdejakou limonádu, tak tam jsou taky hořčiny, abyste si nevšimli toho, jak je tam narváno cukru. To je finta. Vy si dáte limonádu nebo pivo, naléte to tam, a protože se vám ještě sníží množství vody v těle, tak máte žízeň, dáte si druhý třetí. Teprve pak se to začne vstřebávat a začnete to oxidovat. A aby se to vstřebávalo pomalejc, tak se to dá studený. Jo? Naši předci si dávali ohřeváček do piva. Jo? Aby to nebylo studený. Protože jak dáte studený do žaludku, tak se stáhnou kapiláry a nevstřebává se nic. Takže máte nalitý žaludek pivem, ale v podstatě tam nic nemáte. Jako k dispozici. No a proto pivaři jsou krásně zaoblený, protože oni mají toho břišního tuku víc, aby z toho tuku mohli dávat do toho piva koncentrovaného, mohli dávat vodu. A to tělo se adaptuje, jsou samozřejmě výjimky, ale podle toho, jak se vstřebávání, je to vstřebávání přes rozhraní membrán buněčných ve střevní traktu. Ale a který nápoje neubírají vodu? No, hypotonický, nízko. A jak to znamená známe? Čajíček, který není příliš sladký, nebo i normální voda. A když dáte už normální vodu, tak ta už tam má taky problém se vstřebáním. Proto se třeba ráno lidi dávají citron do té vody. Co? Mluvíte o kohoutkové vodě, jakože s chlorem nebo? Chlorovaná šťáva, no, není to ono, lepší je to ten chlor. Já jsem netušil, jak chlor je strašně reaktivní v bylinkových čajích. Já vyrábím dubové kapky, to je prostě, já říkám, bez dubových kapek nelze žít, to je prostě zázrak. Mám tamhle v Brašně samozřejmě dubovky, jo. Když byste jako byla zvědavá, co dubovky umějí, napište si www.dubovky.cz, jo, a tam se dozvíte věci, na co dubovky jsou, protože to je náš nejprodávanější produkt, který vyrábím. A bůh, něho se slal, jo, po jednom kurzu, kde jsem byl a kde po mně chtěli nějaký zkoušky. Já jsem říkal, na zkoušky já nemám čas. Jo, hlavní potřebuji informace. A oni mě právě řekli, jak se zpracovávají třísloviny. Jo? A ty třísloviny reagují bohužel s chlorem ve vodě. Jo? A ten chlor vlastně je ničí.
Jo? On je ničí a my jsme, když jsme vyráběli dubovky z pitné vody, kde je chlor, tak jsme tam mohli narvat dubu obrovské množství a výsledky byly takový slušný. Samozřejmě jsem to udělal tak, aby to bylo co nejlepší. Ovšem teďka dáváme vodu ze 70-metrový studně, jo? A ta má nepatrně alkalickou. A to jsou dubovky dvakrát tak silnější. A receptura je úplně stejná. To znamená, že nemá to chybu. Takže musíme si hlídat. A oni vlastně Američani zjistili ve Vietnamu, jak to tam přechlorovávali tu vodu, aby to bylo jakoby zdravější, tak zjistili, že se jim ucpávají cévy a že mají infarkty u 20-letých chlapů. Jo? Že jim prostě nefungují mozkové příhody a tak. Takže chlor není až tak úplně ideální a proto já doporučuji, když si někdo dělá vodu, tak aspoň tu filtrační konvici s uhlíkovým filtrem. Je jedno, jaký to je druh, nebo to hlavně, že tam je ten uhlík, který ten chlor aspoň trošku, dejme tomu z 80% vychytá. Prostě čím méně toho chloru, tím líp. Jo? No, někde se ta voda i fluoruje, někde se ozonuje, jenže ozon zase, on mě voní po bouřce, čuchnete, je to takový kyslík aktivní, ale patří to do takových věcí, on se totiž v plicích rozkládá a na, to je O3, že jo, a on se rozkládá na O2 plus O, a to O1 je takový hodně reaktivní a reaguje s nejbližšíma membránama, jo, a to je to stejné, já vám to pak vysvětlím ještě i v těle, prostě potřebuje antioxidant. Něco, co se snadno a rychle spálí. Mm-hmm. Jo? To znamená, co je nejlíp? Co si děláme ve střevech? Co dělají střevní kvasinky? Kontrolní otázka. Kvasej. Co dělá produkt kvašení? Je to alkohol. Takže my si vyrábíme alkohol, jo, sami. A je to podle toho, kolik cukru a škrobu sníme za ten den, tak je to od, dejme tomu, 5 až 20 gramů. Po 20 gramů zhruba za den. Umíte si představit 20 gramů, to je opravdu velký frťan. Jo? A tohleto, tak se musíte ptát, proč tělo dělá alkohol? No, protože se potřebuje zbavit chemie, která ta v těle je. Jo? A je jedno, jaká je to chemie, ať to jsou plísně, jo? To bylo dřív vývojově, a teď máme spíš tu zemědělskou chemii a potravinářskou chemii a textilní chemii, ty barviva, všechno to všechno se odpařuje nějakým způsobem, ftaláty, co tady máme z těch nábytkových věcí. Tady ta podlaha, zase umělá hmota, rozpouštědla se odpařuje. No, to je dřevo, prosím pěkně. Tohle? No, to je dřevo, no. No, je něčím nadcený. No to jo, no. Lakem, no. Tak ten se neodpařuje, samozřejmě se odpařuje. Dřív se to natíralo třeba lněnou fermeží, že jo. Takže to, ta zaschla, ta zoxidovala, zapolymerovala a už byla jakoby hladká. Jo? Tak ale trvá to dlouho, to, takhle to nadsete, máte to za den. To mají teda játra co dělat, že? To si pište. A ledviny? Proto, ledviny, ty na tom nejsou tak špatně, hele. Ledviny to? Totiž vylučují nízkomolekulární látky, mm-hmm. A játra musí rozložit vysokomolekulární látky. Jo, ty, co mají obrovské molekuly, se musí v játrech rozstříhat enzymama, co v těch játrech jsou. A na to játra potřebují hodně kyslíku. A když jste ve stresu, pak máte problém, protože nedejcháte. Dejcháte 2 deci, co jsem si tak díval, asi tak 10x za minutu. Takže vy uděláte 2 litry a jenom sem. Protože ty 2 deci, to se akorát zaplní dutiny a jenom takhle vlníte. Jo? Ale když se dejchá na plný plíce, tak jako jogový dech nebo v bojovým umění jsou. Jo, kung fu se učí dýchat, jo, prostě naplný. Jo, tak já jsem okoukal od ještěrky, jak to dělá ještěrka, a říkám tomu ještěrčí dech. A ten ještěrčí dech vypadá tak. Nejdřív dovydýchnete zbytek bordelu z plic, co tam můžete vydechnout. Pak břicho, no, nafouknem, pač musí se odzdola. Hrudník, ramena, teď jsem naplněný, povolím svaly. Ono to vydýchne samo. A čekám. Já jsem teďka momentálně až do hloubky plic nacpal vlastně 6 litrů, 3 jsem vypustil, takže tam mám neutrál. Jo? A teď čekám. Teď z těch 3 litrů mluvím ještě. Já vám pak řeknu, až se budu nadechovat. Na co čekáte? Než se mě bude chtít dejchat. Je takhle. Protože já jsem nadech za jednou, jsem nadech tolik, co vy dejcháte 3 minuty. Tak já jsem dejchám mnohem víc než vy. To se mi velmi líbí, ta ještěrka, co děláte. No, ještěrky by bez toho umřely, protože oni mají díru v srdci, ale teď se mě chce zrovna dejchat, jo, takže
zbyteček. Jo. Že to tělo vaše si samo řekne o pořádný dech. Řeklo si, od té doby, co jsem se utopil, já bych to nepřežil, kdybych takhle nedýchal. Mimochodem, o vašem utopení se dozvíme na vašich stránkách. www.dekořenas.cz A tam na tom si zadáte o utopení a tam se dozvíte, jak jsem se utopil. Tam se dozvíte, a na konci... Jak to přežil? To taky, ale závěr. Na konci je to, že bych rád, kdyby se udělali, nechci, že to nemusí být přebory dětka Kořenáře, jo, ale takový, kdyby se začalo soutěžit v oušku, plavání ouško. Jo, protože tady můžete, my na vojně samopal, že jo, a teď už jsme plavali. Jo, teď s břemenem. Aby se naučili plavat lidi s břemenem. Kdyby se jim dotopil, aby ho mohli odtáhnout. No, když to potřebujete, jo, pak přehodíte a druhou. Vyzkoušel jsem si, že unesu v té ruce, aniž bych se utopil, abych šel ke dnu, takže prostě unesu 10% své váhy. Tak jsem si říkal, tak 5% váhy by mohlo být jako soutěžní. Že by to bylo dobrý. No, a plavat. Kdo neplave s námi, plave proti nám. Jo, takže... Ale počkejte, my se vrátíme k těm játrům, protože můžeme. Myslím si, že... K játrům se může vrátit, dokonce i k té vodě, ještě jsme nedopověděli hypotonický nápoj. To je nápoj, čili který je prospěšný pro člověka, čili jste říkal ten, voda. Hypotonický, ano. Jo, protože když si, ale můžete to udělat sama, vemete pivo, nalejete do toho 50% z té horké vody a máte ideální pivní čaj. Někdo vám řekne, že to, ale je to urologický pití, takže vy si vlastně nalejete do sebe dost vody, ale ledviny mají čím dostávat z těla odpad. Mm-hmm. Jo, protože to poznáte sama. Jo, když močíte a vidíte, nebo taky možná třeba míň, ale my chlapi to nemáme, že jo, pan kameraman, že jo, máme to jednodušší, jo, takže my si čuráme a vidíme, a jak to barví ten dole v záchodě, jo. Nebo když má někdo kameny, tak doporučuji močit do umyvadla, aby to tam mohl ucpat a vidí, jaká ta moč cítí, jaký má zápach. Jo, tak poznáte třeba z 2 hodiny nebo hodinu po tom, když si dáte polívku, a jinak žijete zdravě, ale dáte si polívku z pytlíku, říkáte aha. Takže hypotonický nápoj je nápoj, který má méně solí ve svém roztoku, než má tělo. A proto se velmi snadno střebávají do těla. Takže velmi dobře hydratují. Jo? Ale nesmí tam být úplně bez solí, jako že byste pila destilku, protože ta destilka zase se střebává tak rychle do těch buněk, že ty buňky explodují. Jo? Prostě tou vodou prasknou. Jo? A takže co by se stalo třeba, kdybych pila několik litrů destilované vody? No, buď by si musel, když by musel organismus vytvořit nějaké protiopatření, aby se vám ta destilka nedostala tak rychle do buněk. To znamená víc hlenu. Jo? Mm-hmm. Nebo bych si mohla hodně ublížit. A nebo si uděláte něco, co je... Spíš si uděláte to, že se vám stenčí sliznice, jo? Trávicích orgánů. Mm-hmm. Jo? Což není dobře, protože ona... Jako má docela starost s náma, protože ona musí přežít naše trávicí šťávy. Rozumím. Čili pít normální vodu ze studně nejlépe, ze studánky. Ale nejlepší je udělat si čaj. Čaj z byliny. No, protože tam, jestli tam máte něco živého v té studni, tak tom čajem to trošku jako pobijete. Jo? Jo. A tam ono, někdy pod mikroskopem se uvidí zajímavé věci, hele. I v té vodě, co si jako pijete. Ne teda v té vodě, co možná pijete u vás doma, že jo, tam ten chlor to všechno pozabí. Máme taky ten 70-metrový vrt. No, tak pak jako není špatný si to uvařit, no. Ale tak... ale, protože ono se vám tam dostane... A ještě dostaneme, jaký bylinky doporučujete tak přes den si udělat. Já vám jenom ještě prozradím tu informaci s tím pivem. No. Když si uděláte pivní čaj, tak je to perfektní na premenstruační syndrom. Jo, protože ten chmel v pivu obsahuje fitoestrogeny a vy, když se napijete, prolejete, jo, urologickým pitím, tak se zavodníte a krásně vám ubejvají ty břichaboly, co tam máte a takový ty potíže, co tam máte. No, a když by to bylo, pivo, a když by to bylo málo, tak do toho přidáte moji malinovou směs, asi tak 1-2 žličky, jo, a nebo když jste přechodu, tak zase si přidáte chmelovou směs, jo, která má další fitoestrogeny v sobě, no a přežíváte celkem v pohodě, jo. A nebo
to pivo si rozřeďte, udělejte si čaj z feniklu. Žičku feniklu, 4 hodiny zamíchejte do toho a tím si to rozředíte. Máte takový zvláštní takový pivní čaj, bylinko pivní. Mm-hmm. Jo? A pitelný to je dobře. Jo? A můžete si tam dát, příště si udělat třeba z jetele, z těch červených hlaviček jetele, mm-hmm. si můžete udělat taky čaj, to je taky fitoestrogenní. To je pro ženy úžasný. Jo? Je? A žensky najednou zjistí, že mají prostě desetinu potíží. Jo? No, tak tak u mě, že jo, na tom webu www.dědekořenář.cz, tam si dočtete hodně, hodně věcí, protože on je obsáhlej, takže tam těch informací je hodně. A je teda teďka už tam budu muset trošku omezovat poradnu, protože nám to úřady taky silně omezili, tak to teprve budou teďka řešit příští týden, zase přijde další kolo. Úřadní. Naštěstí může k vám přijít osobně do poradny. Ano, poradnu osobní dělám. Jo, dělám to v Praze a v Pardubicích, takže nutno přijít a v Praze to mám na té naší prodejně, co je v Perlitový. V Perlitový ulici, Perlitová 31, tam máme takovou zastečenou prodejnu a hlavně tam je velký parkoviště, je zdarma. Jo, a je to vlastně dost uprostřed Prahy. No a jinak, když už teda se takhle bavíme, tak máme teď novou prodejnu na Skalce a ta je zajímavá tím, že jak je nová, tak jsme tam dali 2% slevu na všechno. Takže tam můžou ty, co šetří, protože u nás se utrácí dobře a rychle. Já se nedivím. Jo, ve zdraví, víš, že u zdravých věcí to člověk rád jde. Ale tam je důležitý to, co dělám já. Dělám to pro sebe, já to nedělám pro vás. Já jsem strašný sobec. Já to dělám pro sebe v té nejlepší kvalitě, co jsem schopný. No a vy máte jenom přebytky. Jo? Takže když se vám ty přebytky líbějí, no tak si koupíte akorát, že to nejlepší, co umím, jo? Zase si nebudu sám, protože já si nemám čas si dělat někde, tak já beru z regálu si vemu, že jo? Něco a z toho si dávám podle citu. Takže jak máme různý tyhle, já mám už toho hodně, tak to patří do diagnostiky. A to si můžete zkusit i pak doma sama. Máte krabičky a víte, co tam je, už jste to aspoň jednou v puse měla, jo, jako pití. A dáte si ruku nad to a tam, kde vás to hřeje, tak kde je to teplý, tak je to živý, to chce. Když je to mrtvý, tak je to studený, tak to k vám nechce. A teď si to můžete vzít jedno po druhém a tam, kde vám to dá nejvíc, crk, žličku nebo dvě do hrnku, napijete se na zdraví a budete zdravá, krásná, mladá, žádoucí, perspektivní, optimistická, veselá. Prostě tak to má být. Už zavedu krabičky. Podle intuice, ale víte co, my jsme se odběhli od těch jater. No jasně, k játrům se dostaneme. Protože je jaro, všichni čistí játra. Všichni ne, ale faktem je, že... teda u nás ve studiu, jo. Ve studiu všichni čistí. No, já teď budu čistit ještě víc, o tom, co mi řeknete. Až si pořídíte všechno, co k tomu je vhodné. Tak první, jak jsem říkal. Já jsem to vlastně neříkal. Já vám to ještě musím prozradit jednou na kameru. Takže... První, co organismus potřebuje a nejvíc ze všeho, je kyslík. První, co člověk potřebuje, je kyslík. Bez kyslíku to prostě nejde. Když dýcháte špatně povrchně, jak jsem už naznačil, tak dýcháte prostě jenom nahoru do plic. Když máte stres, tak to do hloubky plic nepustíte. Tak vlastně je to takový, jako když byste jedla a nechala zbytky na jídla na tom a na to si pak přihodila další jídlo a zase z toho ujedla a furt takhle. Takže se tam hromadí ve spod plic odpad. Odpad, když si vezmete, já mám třeba plíce 6-litrový a když bych dejchal třeba, já nevím, 2 deci, jo, tak to mám dostě jenom dutiny tady, hlava a krk. A tady už jenom v té průdušce hlavní se míchají plyny. Nic moc. A proto jednou, za minutu, za dvě udělám a vyměním třeba 1,5 litru. Jo, to je voníčem. Pořád je to zoufalý boj organismu o kyslík. A aby jste ho dostali dovnitř, tak musíte nejdřív vydechnout bordel z plic. To je ještěrčí dech, jak už jsem naznačil. Mm-hmm. Takže ještěrčí dech, ještěrka má v srdci má děuru a tam se míchá okysličená a neokysličená. Takže ona musí dechat tímhle způsobem. Ona se musí maximálně dodat kyslíku do krve a pak si to ta krev už řeší sama. No si představte brontosaura, 8-metrový krk, takový třípalcový potrubí k nosu. Že ten, kdyby dechal takhle povrchně jak vy, tak se udusí už na půlce po 4 metrech, jo, toho krku. Teď se to pustíme, skončím brzo, budu víc dýchat. Už dýchám teď víc, se snažím. To je základ. Podívejte se. K tomu, abyste mohla dobře dýchat, se musí to taky vyprsit.
srovnat hrudník, jo, no, protože ženský si hodí prsa na břicho nebo kam, jo, a takhle se nahrbějí a dělají moderní ženskou, koko, do počítače, už teď je takový, jo, tohle je to úplně blbě. Takhle má být fyziologický postoj. Však se podívejte do fyziologie, tam to jasně říkají. Rovně, narovnaný, takhle. Jak dáte hlavu dopředu, tak ji v podstatě máte krk jakoby v záklonu. Na hrudníku. Když dáte takhle, já to naznačím, takhle máte hrudní a takhle máte krční potom. Abyste nekoukala dolů, jo, tak no koukáte před sebe takhle, nahrbený. A tady odstupují nervy od míchy a jsou skříplí tady, takhle. Jsou skříplí, nedávají signál, nebo říkám nekorektní. Oni někdy dělají tady v tomto místě falešní signály, nebo úplně uskřínou. Když jsou falešní signály, máte záškuby, takový, jo, takhle s váma škube. Večer, když jdete spát, si všimněte, jestli jste hodně přetažená, tak máte záškuby, jste překyselená. Když nemáte záškuby, je to lepší, ale kde kdo má ty záškuby. A takže nehrbit. Ale když narovnáte hrudní páteř, jo, abyste nebyla takhle jako zmenšený plíce o liter, tak narovnám, hele, já budu takhle blbě a narovnám hrudní páteř a vypadám takhle. Jo? Mm. Takže teď ještě musím tu krční srovnat. Mm. Takže jsem takhle. Teď je to fyziologický. Mm. Takhle má být. Jo? A ne v předklonu, ale rovně. Ne opřená takhle. Jako, jo, to je všecko špatně. Tam máte používat stejné napětí břišních i zádových svalů. Prosím. Dobře to děláte. Když máte co, takže vás budou asi bolet tady vzadu svaly, když nejsou disponovaní. Nejde to tak hrozně, nějaký... nebojte. No je to pěkný na pohled. To si... jo, takže... Mě většinou nebolí moc ty svaly vzadu. Jo, no tak asi máte šikovnýho maséra. Jo? Nebo trénujete. Tak budeme radši, pojďme k těm játrům, jo? K játrům. Takže játra jsou hlavní detoxikační orgán. Játra prostě musí detoxikovat všecko. To trošku pomáhá pokožka. Když se potíte, tak potem něco, ale opravdu malinko, takže takzvaně smrdíte, jo? Takže tam něco málo jde, ale ten zápach z pokožky, to nemusíme rozebírat, to prostě už je zoufalost, kdy ty játra nestačí detoxikovat. Takže nízkomolekulární látky jdou močí hned, ty vysokomolekulární musí v játrech enzymy rozstříhat na menší kusy. Když je rozstříhají, tak teďka oni jdou do oběhu. Jo? Ale taky, jestli to ty játra zvládnou. No, těch odpadů může být tolik, že to játra nestihají. Tak to všechno je v oběhu a zůstává to v pokožce. Pak je ta pokožka naomak tuhá, jo, nebo mizí tam kolagen, pak je hyperplastická. Ovšem, pak může být ještě hyperplastická a tuhá. To už je úplně špatně, což je váš případ. Takže budeme nás muset trošku vypucovat, zvomladit, jo, protože tohle všechno jsou stařecké degenerační změny. Jo, a abyste ty stařecké změny neměla, tak musíte začít prvním dejcháním a pak pomoci játrům. Játra bez kyslíku nepracují, to znamená, můžete jim dávat cokoliv, když jim nedáte kyslík, tak to není o ničem. A když už jim něco, cokoliv dáváte, tak si musíte uvědomit, jak to dáváte. Když dáváte byliny, které jsou hepatoprotektivní, tedy játra stimulační, jo, tak jim to musíte dát tak, aby se to střebávalo dlouho, to znamená s natráveninou, to znamená při jídle, jo? Ne mimo jídlo. Mimo jídlo čistíte krev, ale při jídle, když dáte něco, co se dlouho střebává játry, tak to celou dobu stimuluje játra k aktivitě. Ale k tomu potřebujete, a to je důležitý, kyslík. Bez toho kyslíku to nefunguje, co tedy? Dám si jídlo a udělám pohodičku. Jo? Žádný přemýšlení, protože mozek vám sežere až 40% kyslíku, co nadecháte. No to je obrovský číslo, to už pak na játra nezbyde nic. Jo? A játra jsou v té frontě, až na třetím místě. První máte nervový systém, pak máte srdce a svalový systém a pak játra. Takže ty svaly, když vám dělají teplo, tak vám dělají mikrochvění. Jo? Mikrochvěcí pohyby, ovšem nedělají ho, ty mikrochvěcí pohyby ve chvíli, kdy není kyslík. Mm-hmm. Když všecko sežere mozek, jo, tak není, tak máte zimu a máte najednou studené nohy a ruce a nos případně. Jo? A v kanceláři si nastavíte teplo na 28, jo? Aby vám trošičku bylo, máte hubertus a tak dále a furt zmrzlý nohy. Jenomže, to je myslím 7. nebo 8. třída základní školy, z nasycených roztoků tělních tekutin vypadávají krystaly, když se to ochladí.
a chladí se ve vazivech, protože tam se netvoří teplo ani trochu. Takže šlachy, vazy, podkožní vazy, takže vlastně se likvidují kolagenové struktury, což je všechno ty vazy, jsou z kolagenu, tak tím, že se v tom kolagenu přes den ukládá odpad, který se pak detoxikuje až v noci. Až v noci se detoxikuje, kdy vypustíte mozek ze hry. Mm-hmm. Proto přes den nepotřebujete čepici i v zimě, protože furt myslíte na plný pecky. Jo? Ale když jdete spát, tak já doporučuji kulicha na spaní. Aby člověk měl tohle všechno zateplený, aby měl dutiny zahřátý, aby si ohřál prostě i ty oči, aby se zregenerovaly. A zároveň tady se zachytí část CO2 v tom hadru, který vdechnete jako první, který omezí odpad CO2 ven, protože CO2 je hlavní regulátor dechání. Tady máte čidla na tepnách, které jdou tady do páteře a do prodloužené míchy, kde je centrum dechu. A vy tam podle toho CO2 vám prodloužená mícha říká dejchej nebo nedejchej. No jo, jenomže teď další, jo. Když máte takhle hlavu, tak je to tady skříplý, tak tam nepřenesete signál. Jo, bohužel ten svazek nervový je stejný, který vede ke štítní žláze. Tak štítná, když jste takhle, tak štítná žláza neví, že má pracovat a reaguje jenom, jako když máte málo jodu, i když ho nemáte. I když nemáte málo jodu, máte jodu normálně a ona se vám začne zvětšovat, protože máte skříplý tady krční, pátý krční obrat. Narovnat, vyprsit, dejchat. Takže zase k játru. Když si dáte třeba ostropese, já vyrábím ostropesecovou kaši v různých typech, v různých složeních, protože něco pro onkologické pacienty, kteří jsou léčený s jedovatýma věcma, tam těm játrům musíte dát hodně a opravdu kvalitních věcí, bylinek stimulačních a podobně. A takže ostropesecových kaši dělám prostě asi 4 nebo 5 druhů. A pro normálního člověka, to je základní ostropesecová kaše, má zkrátku OKH, jo, ostropesecová kaše hrubá. A to doporučuji půl žlíce dvakrát denně u zdravího. U vás vzhledem k věku a opotřebenosti bych doporučil tak třikrát denně. Děkuju. Jo? No a tak si to tak neberte, to je realita. Já bych přijel. Opravíme to. Jo, popravíme. Jo? A tak to je první. Takže ostropesecová kaše je velmi podařený výrobek a ona má ještě několik dalších dobrých vlastností. Jedna z těch vlastností, to se vás netýká, je to, že ona se chová jako drátěnka a čistí vám z vnitřního povrchu střev starý nánosy. A když tam jsou nějaký paraziti, tak to od toho, protože oni tam sejou krev, tak oni jdou taky, se jim to nelíbí. No, zároveň čistí žlučovody, jo, a vlastně ředí stolici. Takže když si třeba dáte 2-3 žlíce té kaše najednou, tak pak teda máte prostě opravdu plný rychlý záchod. Běh. Ale plný záchod. Jo. Jo? Takže tak na 3 spláchnutí. Jo? Protože vám to ty nánosy vám to tam všechno vyčistí. My jsme dokonce posílali do Jihoafrické republiky, má naše zastupitelství, nějaký paní, které se nelíbilo, že tam mají, že prostě tam ta nákaza tím tenkohlavcem je tam všude. Jo? Prostě se udělají, každý, kdo se koukne nějakým zařízením dovnitř, tak vždycky tam nějakýho najde. Jo? Takže oni, aby to neměli, a ona se jí to jako eklovalo, že tam někomu podáte ruku a už jste nakažená v podstatě. Jo? To se, abyste si šla umejt. Jo? To nejde. Takže vždycky každých 10 dnů se čistila tímhle způsobem a říkala, že ve stolici to bylo vidět. Jo? Jak tam berberi se to. Oni to jsou jenom takové asi dlouhý červíci. No, ale není to ono. No není, no. Ne, ale musím taky, hele, všechny tyhle ty. Jo, ono stačí ty, o kterých nevím. Jo. Já myslím, že tady v Evropě toho stejně i tak máme dost těch parazitů a škrkalek. Ne, oni některý paraziti už jsou tak adaptovaní. Já, co jsem pozoroval v té své diagnostice, když jsou nějaký cystický onemocnění, že tam je policistický, že máte hodně, kromě vaječníků, že se to tvoří z jiných příčin, tak tam, kde vám odumírají paraziti, tak se dělá cysta. Většinou v ledvinách, v játrech, ale i v mozku a i jinde. Jo? A ta cysta potom, protože to je, ten parazit, když odumře,
tak se, je to jako sbírka bílkovinových buněk, které se rozpadají a ty bílkoviny se tam jsou a to jsou vlastně obrovské molekuly, které vážou vodu. Oni jsou strašně hygroskopický. A oni přisávají z okolních skalní vodu a jak přisávají, tak tlačejí na okolí. A to okolí prostě už je hůř prokysličený, prokrvený, protože tam je to stlačený tím objemem. A ten objem vlastně tím v těch stlačených buňkách, který žijou, ale jsou těžce překyselený, protože jak praví fyziologie, v anaerobním režimu se produkuje 26x víc kyselin než v aerobním, tak ta buňka, která je nedokysličená, tak je strašně překyselující. A tam dochází potom vlivem těch kyselin, když ona se dělí, tak tam dochází k poruchám na přenosu DNA. Jo? Takže ty základní aminokyseliny, ze kterých se tvoří prostě nová šroubovice DNA, se tam nepovede úplně dát správně. Jo? A tím pádem tam jsou poruchy. A když tam je těch poruch nějak vhodně, jo, no tak z toho se udělá rakovina. Jo, samozřejmě těch poruch tam jsou miliony, jo, ale musí mít dobrou konstelaci, což je asi tak, já nevím, tisíc, miliontina poruch jsou schopný, protože furt se množíme buněčně a vždycky tam jsou nějaký poruchy. Jo, proto i stárneme, měníme se, jak stárneme. A s tím je nutno počítat, ale hlavně, aby ty poruchy byly eliminovány. Mm-hmm. O tom rozhodují bílé krvinky a bílé krvinky zase potřebují kyslík, pak bez kyslíku oni nepracují. Jo, takže se vrátíme. Já ještě mám jeden produkt, který se jmenuje ostropestřecová směs. Tam to byla kaše a tohle bude směs. To je lihovodní roztok s ostropestřecem a dalšíma potencujícíma bylinkama. Takže co se týče toho, je to směs tak vyvážená, aby maximálně stimulovala játra, takže při exémech a podobně. Ale co chci říct, tahle ta směs se nám osvědčila tam, kde je radiace. Takže když jdete na rentgen nebo na CTčko nebo na nějaké ozářky, tak je dobrý si tyhle směsi, která má obrovský snad největší antioxidační potenciál, co vůbec je, jo, je právě v téhle směsi a vy si dáte toho žlíci, ne tedy lžičku, jak normálně bych stimuloval játra, ale pro ten antioxidační potenciál si dáte lžíci této směsi a ona sníží tak ty vedlejší škodlivé účinky toho záření na vás, na ten organismus, že v podstatě se až tak moc neděje, když se jdete na ten rentgen. Protože my máme v pardubické prodejně Jägerův počítač. No a proč to tam máme? Protože jsem to jednou zkoušel a znovu přišla paní z rentgenu, z skeletu a ten, co jsem tam měl, tak strašně začal řvát. Ježišmarja, co se stalo? Jo, a paní říká, já jdu z rentgenu. Jo, tak jsem říkal, jo, tak tady ostropece celou směs, hned si tam cucněte, bude vás to pálit v puse, protože to je hrozně silný. Jo, a hned si cucněte, tady máte trochu vody, zapijte to a pak pravidelně po hodině, jo, protože vy záříte tak strašně, že i sekundární záření, které produkují vaše kosti do tkáně, vám může způsobit leukémii nebo nějaký další rakovinový problém. Jo, takže to bylo velké překvapení a potvrdilo se mě to ještě u dalších pacientů, takže jako je to důležité. Takže proto já doporučuji před ozářkou a po ozářce ještě jednou to sejí aspoň, jo, a pak, aby ten člověk taky tu terapii přežil. Ale faktem je, že když lidi, kteří chodí na onkologii a léčí se u lékaře standardním nějakým chemickým způsobem a užívají tyhle ty naše produkty, tak oni to přežívají. Daleko líp, než přežívají samotní u lékaře nebo bez lékaře. Ta kombinace, ta jako spolupráce je strašně prospěšná. To věřím. Jo, akorát jde o to, a to si dovolím upozornit, právě u ostropestřece, on je zajímavý tím svým ostropestřecovým olejem, který je vevnitř v tom semeni, který obsahuje hodně účinných látek, ale ten olej je velmi reaktivní. On strašně rychle vysychá. Tak podobně jako třeba, nebo ne, ale velmi podobně jako třeba je farmeš. Je taky vlastně lněnej olej. Jo? A ten ostropestřecový olej vysychá, takže vy si koupíte třeba drcený ostropestřec, jo? A než se vám to dostane na stůl nebo do nějakého čaje, no tak to už vlastně na povrchu
těch částí rozdrcených už je zapolymerovaný ten olej, jako nám na podlaze fermeš, jo? A už se tam nevyplaví ty účinné látky. Takže vy vlastně berete jenom něco, čemu věříte. Tak co s tím? No, mlet těsně před použitím. Máte kafemlejnek na mixéru, tak dáte si žlici ostropestřecového semene, stačí ráno, rozemlete, zamícháte si do jogurtu a šup. A když by se tam přilel normální olej, třeba olivový olej, nepomohlo by to? Pomohlo, ale musíte to zalejt hned po rozdrcení. Jo. Jo. A když nemám tu možnost, když už ho koupím namletý, tak smíchat s olejem? Víte, jak dlouho už je to namletý? Jestli to namletý 14 dnů, tak už to můžete vyhodit. Jo, to už pak je spíš balast takový, který protahujete. Ono to trochu funguje, samozřejmě to lepší než nic, ale z mého pohledu, tak jak já to vidím, bych to nebral. To si radši vemu čerstvej a rozkoušu si ho v puse. Jo, to se může kousat, akorát pak ty šlupky jsou trošku tvrdší, takže se může stát, že vás to může při u konečníku trochu dráždit. Jo, takže budete mít třeba trošku řídký, jo, vás to bude furt nutit na stolici, tak budete mít řídčí pak stolici, no. Ale to zase taková závada to není. A tu kaši, co prodáváte, tak tam toho přidáváte olej, nebo si to každý sám namelit na kaši? Ne, to už je hotový. Pacienti naši prostě už mají svých starostí zásobu, tak my jim to připravíme, takže jenom naberete, jo, necháte skápnout olej, který tam funguje jako hladina, jako konzervant, to musí tam olej plavat, protože jinak ta kaše začne právě strašně rychle oxidovat a to je hodně cítit na chuti. Takže přeci jenom ten olej. Olej, ano, no, ale já tam dávám ostropestřecový. No, to je úplně ideální teda tím pádem. No, já mám ho upravený. Takže jo? To je ještě ideálnější. Takže tak to byl u vás nakupovat teď. No, to je právě, tam je ta výhoda. Protože v lékárně to nakoupíte třeba i namletý, že jo? A teď se dozvídáme, no, že vlastně pak to už nemá tu správnou hodnotu. V lékárně asi to nekoupíte, to spíš ve zdravých výživách. Nebo ve zdravých výživách. No, já, víte co, možná nějaký... Prodávají taky v lékárně, ale... Nevím, ale já vám mluvím o svých věcech a oni ať si to dělají ale... sami, když tak si je sem pozvěte, ať řeknou zase nějakou opozici k tomu, co to jsem tady řekl. Že to ztrácí hodnotu a že. Vy to máte vlastně no, ošetřený. Já to dělám pro sebe, ježišmarja, já to nedělám jenom pro kšeft. Jo? Kšeft mě umožňuje, abych vymýšlel nové věci. Teďka hele, chystám novou věc, bude se jmenovat zkratka IQK. Bude se to jmenovat Sluně Sedmikrásková, se bude jmenovat pravděpodobně koncem příštího týdne, to začnu dávat do lahviček. A bude se to jmenovat Sluně Sedmikrásková a já už to teda pochlastávám asi 3 měsíce, jako pokusně, nejdřív všechno na sobě zkouším. No a protože hraju v tamský kapele Vodáci na 5-strunný banjo, tak jsem si vzpomněl na instrumentálky, který jsem hrál před 40 lety. Jsem zapomněl mezi tím samozřejmě a teď jsem si najednou se to vybavilo. Takže i spolužáci ze základní školy se mě vybavujou, takže si myslím, že to bude docela zajímavý. A IQ čaj na to budou asi dlouhý fronty, že jo? Jakože no. Stimuluje mozek? Stimuluje mozek, tady je zajímavý tou kombinací těch bylin, včetně té sedmikrásky, kterou pan Paseka, jeden z mých učitelů, prostě doporučil při všech mozkových potížích, hlavně u malých dětí. Jo, čaj se sedmikrásky, to bylo jeho. No a já jsem to zkombinoval s dalšíma bylinama, které se zase osvědčují. A hlavně, a to je důležitý, je to s bylinou, která se jmenuje Bacopa monieri, která se tady dá sehnat, ale musí být indická. Ta, co roste v Čechách, ta ty účinné látky nemá až tak. Jo, ten bakopin prostě nemá ty vlastnosti. To je jako kdybyste si tady vypěstoval eleuterokok. A to je úplně nebe a dudy, když si pořídíte ze Sibiře eleuterokok. Takže ruský eleuterokok, jo, český. Já bych nebral. Ale my máme vlastní českou nádhernou bylinu. Hele, třeba ženšen v Asii, na Asiaty, výborné výsledky. Na Čechy skoro nic. Jo? Proč? No, protože roste tam. Yes. My potřebujeme tady. A ta naše se jmenuje Rhodiola růžová. No, rozchodnice růžová, Rhodiola rosea. Je to, já tomu říkám Rhodiola růžová, tak česky. Jo? Takže Rhodiola, nebo rozchodnice, roste tady, taková dužnatá, žlutě až oranžově kvetoucí. Taková trošku vypadá jako taková dužnatá kytka. Velmi skromná. No a dá se občas vidět. Jo, já jsem si ji pěstoval a pěstovali i některé JZD, takže se to dá objednat někde. A k čemu je dobrá? To je právě jako ženšen. Zesiluje výkon vašeho organismu.
zrychluje veškeré metabolické pochody, zlepšuje vás, prostě dává vám energii. Tak ale tím způsobem, že metabolizuje to ten organismus, aby ten organismus se zbavil metabolitů rychlejc. Já třeba, když jsem dělal extrakt, tak jsem, jak jsem to tam míchal, protože já všecko míchám rukama, proto tady mám takový boule udělaný. Já myslím, že posilujete. No to posiluji, jak míchám. No, co, ono to není žádná sranda jo, v tom, protože já, když končím výrobu, tak je to rybniční bahno. Z toho se musí vylisovat ty moje šťávičky, ty se pak filtrujou, sedimentujou a pak se to teprve dává do lahviček. Takže to není žádný, že tam hodíte pytlík bylin, jak nebudu jmenovat některý producenty jiný, který prostě hodí pytlík bylin a řeknou, že to je bioinformační směs nebo přípravek a dává vám to po kapkách. Takže to je po chemický, já jsem chemik, že jo? Takže po chemický stránce tam v podstatě nic není. Jo, to je jak homeopatie, takže, ale já nejsem homeopat, jo, homeopatii uznávám, protože to je vyšší škola informace, ale co jsem vypozoroval, tak funguje hlavně na ty lidi, kteří tomu věří. Ty lidi, kteří tomu nevěří, tak jo, jsou materialisti, tak tam já mám prostě ty svoje produkty, protože ty fungují, jestli tomu věříte nebo ne, tak fungují, protože to je po chemické stránce. No samozřejmě ty fluida do toho dávám taky, jo, protože já všechny ty svoje věci vařím v noci. Jo? Nikde žádný personál, nikde žádný kibic, já do toho dělám a taky je to trochu nebezpečný. Protože lihovodní roztor, když ohřejete k varu, tak ono, jak se tam čudí, tak tam se musí zajistit. Hele, bezpečák je z nás úplně na mrtvici a ta ventilace, co tam je, to musí být prostě strašně zajištěný. Jo? Já tam... Vy jste pak z toho téměř omámen z těch výparů, ne, z těch bylin? Já tam mám dvoukubíkovou ventilaci, jo, takže máte tam prostě tam vlastně všechno, to jde jakoby průvanem pryč, takže to jde, takže mě se třeba zavaření odpaří 10% lihu. Jo? Ale kdyby tam křápla jiskra, tak jsem po smrti. Jo? A nejen já, to by umřelo fura lidí jiných, kteří jsou závislí na mých přípravcích, jo, protože to já nemůžu umřít. Já nemám, zaprvé nemám čas. Jo, a za druhý by mě to a strašně všechny by to nepomíle. Strašně mrzelo, aspoň z mých příbuzných. No a z těch lidí, co jako to užívají a co mě fandějí, tím mě všechny zdravím, hele. Jo, jestli je to tamhle ta kamera. Je. No, je. Pak jo. Tak zdravím speciálně všechny příbuzný, kamarády, přátelé a uživatelé. Ti ostatní, ať si to dělají, jak chtějí. A víte, co je zajímavé, že moji kamarádi, jako za těch, co jsem si nadělal, tak všechny ty, kteří si chodí k nám, jo, tak ty přežívají a ty, co nechodí, tak většinou hynou. Takže se už kácí v mým, nebo v našem lese, jak se říká. No. Oni si to řeknou mezi sebou, takže taková reklama. Jo, a počítají s tím, že já to dělám v té nejlepší kvalitě, co jde. Takže daří se. Já třeba, a to řeknu, a to ani nebyli kamarádi, přijel jeden policista z nějaké vesnice, nebudu jmenovat Moravu, mohu jmenovat z Moravy, a že tam je celá vesnice vysokotlakých lidí. Tak on taky vysoký tlak, naměřili jsme něco přes 170, asi na 110, tak jsme mu dali mátovou směs. Jo, mátová směs, tam má zajímavou historii. Ona totiž se měla jmenovat srdečníková, měla se jmenovat hlohová, kopřivová, ouředník mě to nepovolil. Proč ne? To ví on. Já ne. A protože tehdy se ještě chodilo na nějaký úřady a ty úředník řekl, a já říkám, a co takhle máta, ta by šla? Proti mátě nic nemám. Jo, hned jsem dopsal mátu do receptury a lidi teďka si říkají, jo, máta na srdce, no to máta, to si pěstujeme na zahrádce, ta bude na srdce dobrá. A já říkám, no to teda, to už je jedno. Jo, ta máta ta tam jenom v tomhletý směsi vlastně jenom eliminuje jako psychovypětí nějaký a napětí tam v trávení, aby tam bloudivý nerv nezlobil. Jo? A takže ta máta tam je, aby se líp dejchalo, aby nebyl takový odpor v malým oběhu přes oteklý plíce, aby se to lepší čistilo. Takže to je máta. Ještě bych měla jednu otázku těm játrům. Jakou potravinu nebo jaký potraviny mají játra rády, ano, a jaké nesnáší? Která potravina jim dělá zlé? Řeknu. Potraviny, které játrům dělají nejvíc zlé, jsou margaríny, stužené tuky,
palmový olej, silný konzervanty a Ečka samozřejmě, jo, ale uzeniny a silný koření. Jo. Koření, když se bere v jižních krajích, tam se bere proto, aby vám zrychlilo výrazně strávení toho procesu, protože organismus, jak se snaží těch silic a těch silných, účinných kořenových věcí, tak se snaží zbavit co nejrychlejc. A proto co nejrychlejc stráví tu stravu, aby vám se, vy se jí strávíte rychlejc, než vám splesniví. Než vám to brňáky beberi sežerou, tak vy to dostanete, takže proto se tam to používá, ty pálivé věci, aby ten organismus se toho co nejrychleji zbavil. V tom horku, že jo? V tom horku je to nezbytný, ale zase ty severské země používají akorát lehce horščin. No ale nic, abych se jenom dopověděl. Takže tepelně barevně změněné látky. Jo? Tam se prostě v tom, v těch látkách se rozkládají, třeba bílkoviny se rozkládají na cukry a škroby, ty se rozkládají zase až na, na uhlík. Jo? A takže ať je to kůrka od chleba, ať je to nagrilovaný nějaký až do černa, jo? To všechno je úplně špatně. Tam jsou smažený věci. Přesmažený. Připečený a přismažený věci. To všechno je špatně. No. Víte, ale lidi mají zrovna kurku nejradši. No, protože chuťově je velmi výrazná. Jo? Takže musíte, když ty kurky si dáte, tak zase by tam mělo být co nejméně těch jedovatých složek. To znamená, ta kurka by neměla být nadměrně přehřívaná. Jako, hele, za mýho mládí samozřejmě jsme chodili nakupovat chleba, když se ještě dělal z opravdické pšenice a žita. Jo? Teď už to, ty klony těch pšenic, to už na poli roste něco úplně jiného než před 50 lety. Teďka je pšenice, která velmi dobře karameluje, jo? Ale zároveň se to překarameluje a už tam jsou aromatické uhlovodíky, které prostě ten organismus už nemůže. Jo? Případně i alifatický, ovšem ty alifatický jedině s nějakýma, no to je jedno. Prostě je ten uhlík tam vyčleněný a je to vlastně jako i mastný a je to problém. Mm-hmm. Takže tohleto játra musí detoxikovat. Aby to mohl nějak detoxikovat, což jim nejde, tak oni to jenom rozpuštějí v lihu a pustějí to do žluče a žluč zase zpátky do střeva. Jo, takže to jakoby recykluje a furt to vylučuje, až se toho organismu zbaví. No. Samozřejmě, kdo je tlustej, tak tyhle ty věci, které nejsou rozpustné dobře ve vodě, se ukládají do tuku. A proto, když někdo hubne, tak mu rozhodně doporučuji, aby používal cokoliv z ostropestřece, aby mu to stimulovalo játra, protože ten sajrajt, který se dostane, a to polychlorovaný uhlovodíky, bifenyly, aromata, jo, a všechny ty barviva a všechno, co se tam objevuje v těch lidském tuku, se najednou dostane do oběhu. A člověk, který začne prudce hubnout, najednou má plný oběh karcinogenních látek, jo, který mu musí játra nějakým způsobem dostat ven. Jo? A to jde právě jedině zase alkoholem. Takže proto Moraváci si každý ráno dají štamprličku, protože ráno už si žádný alkohol, nebo v druhé půlce spaní, většinou žádný alkohol už nevyrábíte. Takže ten hlavní oxidant vašeho těla, antioxidant vašeho těla, nemáte k dispozici. Jo? Protože ten si kvasíte celý den, jo? A furt si udržujete nějakou hodnotu, která nesmí být přílišná, jako když se přejíte teplým chlebem, tak jste ožrala. Proč? No, protože ty přeživší kvasinky z droždí nebo z kvásku vám tam kvasej. Když se přejíte tím chlebem, zapijete to nějakým pitím, tak vlastně to tam kvasí velmi rychle, ale to nemusí být chleba, to může být třešně, to může být švestky, meruňky, zapijete to vodou nebo mlíkem, hele, a pak už to záleží podle vzdálenosti od záchoda. Protože ty kvasní plyny už nestačíte vstřebat. Jo? A čím jste starší, tím to střevo hůř vstřebává. Jo? Ale zase je delší. Takže, no a takže potom jako víte, že jste udělala chybu. My na vojně blahý paměti nám nedávali chleba dřív jak 3 dny starý. Protože zaprvé jsme to měli jako pochoutku a pak bychom prděli furt jako, no, jako elektrárny a tak. By tam museli... V tom tanku by to bylo k nevydržení, že? Tak. V tanku teda to už vůbec, jo, tam ještě, oni ty plyny jsou i hořlavý někdy. Takže to jsme taky na vojně zkoušeli, tohle funguje to. No, ale tak nic.
No, takže, aby jsme se vrátili k detoxikaci. Takže byste doporučil třeba k snídaní si dát malinkýho panáčka, něčeho zdravého? Ne, před snídaní ještě. Jakože bekerovku si... nebo? To je jedno. To je jedno. Hlavně malinko, tak řekl bych množství asi 5 ml slivovice. 5 ml. To je polovina panáčka, že jo? Po hodně malýho. Jo, malýho, to stačí, ne, protože jasně. Ne se opít už po ránu. Tak ano, ale to tak od 50 víc, vejš. Protože tady právě ta zvláštnost, že jak jsme starý... Jedna výhoda pro padesátníky a nahoru, že jo? Ano, tam je výhoda v tom, že máme úplně zanesený membrány buněčný a tekutiny vnitřně špatně komunikují, špatně to protejká. Takže my si akorát trošku zředíme tím krev hustou, kterou ráno máme, hustou krev, takže se tím naředí a ten organismus hned má antioxidanty a daleko líp překonává, proto jsou Moraváci, by byli nesmrtelní, ty by se dožívali 300-400 let. Naštěstí to vzali jako, aby byli v průměru, tak si k tomu dávají uzený. Jo, a uzený zase všechny ty karcinogeny a všechny ten sajrajt, takže to oni zase jsou na průměru nějakých těch 90 let, když jsou v pohodě. Takže Moravák bez uzenýho má mají šanci klínku, velkou. Jo, protože víno zase je chrání před oběhovými selháníma. To Francouzi mají francouzský efekt, že jo, jak pijou hodně víno, tak se je známo právě v odbornosti, v odborné veřejnosti, že prostě oni neumírají moc na srdce nebo na mozkové příhody. To je pravda. Jo? Ale zase mají víc Alzheimera. Jo? Takhle, tak ono se to tam, že u nás žádný Alzheimer není, jo? Nebo nebyl, ještě když byla totalita, a jenom byla stařecká demence. Jo? Ale Francouzi měli 400 tisíc Alzheimeriků, jo, který se léčili v ústavech a řešili to. Tak u nás bylo, je to jedno, ale... No tak teďka si trošku s tím víme rady, ale ten Alzheimer, je to trošku problém. No to je zase na co opřednáš. Jste na to nějaký bylinky vůbec? Na no, Alzheimer? Zkusíme to, zkusíme bezinku, černý bez, jo, ale musí být zpracovaná právě lihovodním roztokem, protože ty účinní látky z černého bezu, které jsou vhodné pro jako neuritidy, musí být právě přes líh. Jo, to se dělalo dřív, hele, se pančovalo víno, takzvané portské. Z Portugalska se vozilo víno a to bylo drahý víno, protože bylo z Portugalska, že jo. A ono má úplně stejnou chuť jako víno z černého bezu, z kulíček. To jo. Jo, a takže oni, to, když bylo podezření, tak se to zkoušelo. Dřív byly špatné zuby všude, každý měl ty zuby takový od kováře ještě ošecený. Jo? A tak ten zánět trojkladního nervu byla úplně běžná věc. Jo? A oni, když dávali po žlicích, třeba šestkrát denně žlicí toho vína, a ten člověk se mu uzdravila tahle neuritida, tak ho potrestali za to, že pančuje víno portský. Portský víno to neumělo. A jo? A že to z toho bezu bylo jakoby mnohem levnější. Jo, tak takovýhle finty se dělali. No ale tak každopádně pro nás je to důležité vědět, že černý bez umí opravovat neuritidy a záněty nervů, jo, když je takhle v tom jeho vodním roztoku. Takže proto máme bezinkovou směs, která je právě vyrobená s tímhle určením, aby opravovala nervové trasy. Jo, nervy. Jo? Ne nervy jako centrální nervový systém, ale nervy trasy. Ty dráhy, no. Dráhy nervové.